Zdravíčko, Petr Svetr a tohle je Samsung Galaxy S24, S24 Plus a taky nabušená bestie S24 Ultra. Prostě nová vlajková řada od Samsungu. A tentokrát je zaostřeno především na umělou inteligenci, je tady celá řada chytrých funkcí, jako třeba generování částí fotek jako ve Photoshopu, je tu real-time tlumočník z cizích řečí během hovoru, anebo třeba přepis textu a jeho automatické přetváření do různých stylů. Všechny tyhle ty featureky, vychytávky jsem si už vyzkoušel, takže vám o nich, nejenom o nich, teďka řeknu. Zkrátka a dobře, první dojmy z Galaxy S24 můžou začít. No a rovnou na začátek uvedu, že pokud jste očekávali nějakou zbrusu novou generaci, telefony, které září novotou, tak vás asi musím zklamat. Ty zásadní změny, které tyhle telefony nabídnou, tak proběhly spíše na pozadí, ale navenek se zase tolik moc nesahalo. Hned na první pohled je jasný, že S24-ková řada navazuje na tu loňskou S23-kovou, která zase navazovala na S22, takže i tentokrát tady máme takovou tu klasickou svatou trojici telefonů, v první řadě je teda kompaktní základní variantu, pak taky Ultra, co by super nekompromisní monolit, a mezi nimi je už standardně zasazený plusko, který, jak velí tradice, plní funkci takových těch příslovečných středních hranolků v mekáči a je tedy naceněný přesně tak provokativně, že si člověk při jeho koupi řekne: tyjo sakra, že by jsem ještě pustil těch pár tisícovek navíc a rovnou bych si koupil tu Ultra, která je o dost lepší a zajímavější. Abych byl ale fair, tak všechny varianty jsou levnější než loni, což je moc sympatický. Nejlevnější 128GB základní verze je už za 21 999 korun a nejdražší půlterová Ultra je pak za bezmála 44 500. I tentokrát budou různý slevové akcičky, takže pokud o nich chcete vědět více, tak vydržte do konce videa. I letos platí, že ať už si pořídíte jakýkoliv telefon z té trojice, tak vždycky dostanete plnohodnotný vlajkový stroj. Vodě a prachu odolnost IP68, bezdrátový nabíjení, rychlo nabíjení, Android 14 na vlastní nadstavbě One UI 6, nově se 7letou zárukou, co se týče updateu systému a bezpečnostních záplat. To všechno patří do povinné výbavičky každé z variant. Každý z telefonů si můžete pořídit v jedné ze 4 barevných variací. Je tu šedá, pak můj osobní favorit černá, pak je tu tmavě fialová, která ve většině případů taktéž vypadá jako černá. No a v neposlední řadě je tady ještě nově žlutá verze. Ta se podle mě teda moc nepovedla, moc mi to nelahodí, je to takový vybledlý, až mi to připomíná takový ty zastaralý plasty na mikrovlnkách a tak podobně, ale proti gustu. Model Ultra nově sází na kombinaci skla a titanu, ten telefon na to, jak je velký, tak je překvapivě lehoučkej. K tomu ještě najdeme u něj na displeji prémiovější tvrzený sklo Gorilla Glass Armor. U těch dalších dvou je to Victus 2, co se týče skla, a hliník, co se týče použitého materiálu na rámeček. Skvělý je, že všechny ty tři telefony jsou celomatný a po stranách jsou zarovnaný, jenom mírně zaoblený, takže ve finále se vůbec nezařezávají. V tomhletom ohledu na mě ten nejlepší první dojem udělal ten základní model. Ten má ideální velikost, skvěle padne do ruky a vůbec, ale vůbec se nezařezává. Jenom dodávám, že se nezařezává ani Ultra. Pro někoho možná překvapivý, ten telefon na první pohled vypadá, jako kdyby dokázal krájet cibuli, ale fakt taky moc pěkně sedí do ruky. Jo, mimochodem Ultra má pořád S Pen. Je tam. Navíc všechny tři modely mají plnohodnotný Dynamic AMOLED 2X LTPO AMOLED display s variabilní frekvencí od 1 do 120 Hz a taktéž společně i maximální jas 2600 nitů. K tomu ještě s rámečkama stenčenýma natolik, že základní a pluskový verze povyrostly o desetinku palce. To je teda moc sympatický, ty displeje jako vždycky parádní, letos teda ještě lepší a zároveň u té základní a pluskový verze dokázaly povyrůst i samotní baterie. Tam je to 4000, respektive 4900 mAh, Ultra tam má stále 5000. Co se týče výkonu, tak zatímco loni měli všechny tři telefony společně
jeden chipset Snapdragona, té nejnovější generace, tak letos tomu je pouze u modelu Ultra. Zbylá dvojice se po roční odmlce vrací Exynosu. Ta nová generace vlastního chipsetu od Samsungu je prej stejně výkonná a ještě úspornější než právě ten Snapdragon, ale jak tomu bude ve skutečnosti, to ukáže až praxe, to ukáže až testování. Oba chipsety mají ray tracing a jsou vyrobeny specificky pro tyhle ty S24 telefony, což znamená, že budou mírně přetaktovány a lomeno nebo bude tam jiná třeba distribuce jader a tak podobně. Jenom drobné odlišnosti najdeme i u foťáků, těch hardwareových změn se vlastně dočkal jenom model Ultra, který nově nabídne 50 megapixelový pětinásobný teleobjektiv. Ten je zde namísto toho dosavadního desetinásobního optického teleobjektivu. Ovšem Samsung tady přislíbil, že i teďka ten desetinásobný hybridní zoom bude dosahovat stejných, ne-li lepších kvalit, jako právě tomu bylo v případě toho loňského modelu. Na to jsem teda opět zvědavý, na to se opět podívám v recenzi. Zbytek fotoparametrů je napříč všemi třemi modely, ale stejný jako loni, byť samozřejmě s aktualizovanými senzory. To platí i pro selfie kamerky. Sami teda můžete vidět, že těch zásadních hardwareových změn je tady opravdu poskrovnu. Na druhou stranu ale tam, kde právě nevěnoval Samsung tolik pozornosti tomu hardwareu, tak na druhou stranu se letos pověnoval velice hodně softwarové stránce. A to konkrétně právě umělé inteligenci, která v podobě všelijakých funkcí a vychytávek prostupuje celým telefonem a všelijakými aplikacemi. A nejvýznamněji a nejviditelněji je to asi u foťáku. Tak třeba jedna z těch chytrých funkcí u foťáku by měla být smazání odlesku. Tak uvidíme, jak to funguje v praxi. Kam mi telefon nabídne, co s tím můžu udělat. Smazat odrazy. Analýza. A nejsou tam. Super, rychlý. Pohodička. Pak je tady ještě jako vyhledávání objektů, produktů, co si zamanete. Jasně, mohl bych tady vyhledat ananas, ale to je moc jednoduchý. Vyzkoušíme to něco složitějším, takže opět pořídím fotografii. Kdybych zmáčknu tohle tlačítko, zamrzne obrazovka, já si zakroužku to, co mě zajímá, to, co chci vyhledat. A voilà, je to tady. To je fakt to světlo, kámo. Skláři nebudou mít co žrát, to jako neuvěřitelně rychlý a my budeme tak šíleně líní, že i volí to takhle neodhadl. Kromě toho můžeme v pořízených fotkách mazat nežádoucí objekty na pozadí, stejně tak jako třeba ten ostřený objekt nějak editovat, měnit jeho velikost. A zároveň se dá AI používat i ve videu, kdy inteligence umí dopočítávat snímky a z klasického 30 fpsového videa udělat zpomalený, což je taky teda super. V neposlední řadě, pokud znáte ve Photoshopu generativní funkci, tak něco podobného přistálo i tady. Ukážu vám, jak to funguje v praxi. Mám takhle jako křivej obrázek, že jo. Nebyla to zrovna nejpřesnější ruka, takže kliknu tady na tyhle hvězdičky. Jo, posunu takhle. Pokusím to narovnat, 15 stupňů max, jakž takž, a generovat. Tam byly vlastně ty volné prostory, tak uvidíme. Správně by měl ten telefon dopočítat zbytek té fotografie. Je to tam. To je fakt super. Člověk nemusí prostě ani být snad na internetu. Všechno to funguje tak, jak má. No a nezůstalo se jenom u foťáků. AI dále umí ulehčit práci třeba i s textem. Můžeme tak vyfotit klidně text z knížky nebo skopírovat, nevím, sáhodlouhou esej, převést ji do textového dokumentu a ta AI umí z toho textu vytáhnout to nejdůležitější, udělat takový výtah, případně umí text shrnout a vypsat do odrážek v různých stylech podle témat a motivů. A super je, že tohle to funguje i pro česky psaný text. I tohle to fungovalo překvapivě dobře, byť to teda nebylo 100%, přesto si ale dokážu představit, že takováhle vychytávka asi pomůže a ušetří cenné hodiny s nějakým scénářským deníkem a esejma, i když pravda, čím více bude podobných nástrojů a vychytávek, tak tím spíš asi budou podobný čtenářský deníky a eseje zanikat. Co už ale v češtině bohužel zatím využít nemůžeme, to je již zmiňovaný AI tlumočník, ten dokáže přeložit cizí jazyk do jiného v reálném čase, a to právě klidně během telefonátu. Z toho hovoru navíc dokáže udělat i přepis. A podobný přepis řeči v reálném čase pak umí telefon udělat i při nějaký prezentaci, kdy prostě člověk zapne diktafon, položí telefon před toho hovořícího
a dokáže vlastně zapisovat všechno, co je vyřčeno, a dokonce dokáže i rozeznat různé mluvčí a barevně rozlišit. Tuhle tu funkci jsme ale na místě neměli šanci vyzkoušet, takže vám nemůžu potvrdit ani vyvrátit, jestli funguje dobře. Z toho, co jsem ale vyzkoušet mohl, tak musím teda před Samsungem smeknout a zároveň uznat to, že ty featurky fungují tak, jak mají, fungují rychle a přesně a že jejich ovládání bylo jednoduchý a hlavně intuitivní. Byť hodně podobných funkcí najdeme třeba i u Pixelu, ať už sedmička nebo osmička, tak musím říct, že Samsung tu implementaci umělé inteligence do foťáků a do dalších aplikací do těch jednotlivých nástrojů udělal prostě líp. Alespoň to je můj takový prvotní dojem z toho, co jsem zatím mohl vyzkoušet. Zároveň je mi jasný, že podobných AI featurek bude v tom telefonu na mě čekat, až se ke mně dostane na testování. Všechny tyhle AI funkce podporují všechny tři S24 modely. Skvělá zpráva pro majitele loňských S23 je ta, že tyhle AI vychytávky by měly přistát i tam, a to včetně S23 FE, a mělo by se to týkat i modelů Z Flip a Z Fold 5. V tu chvíli se tak vlastně logicky přímo nabízí otázka, zda-li má vůbec smysl pořizovat si S24, jakýkoliv z těch tří modelů, když ty chytré funkce, čili taková ta hlavní novinka na tom letošním stroji, dorazí i do těch loňských modelů, ale na tuhletu otázku najdu odpověď až právě po nějakým delším testování, takže proto rozhodně nezapomeňte odebírat a zvonečkovat, ať vám neuteče připravovaná recenze. Pravda je ale taková, že s pojmem AI se u telefonů budeme rozhodně setkávat stále častěji a častěji. AI značí novou éru nejenom pro Samsung, ale myslím si, že pro všechny smartfony obecně. A už teďka je jasné, že se následující roky ponesou v duchu podobných zjednodušení a vylepšení a možná další světová špička mezi smartfony bude právě ta značka, která tu AI dokáže implementovat nejlíp a zároveň i nejjednodušeji. Řada telefonů Galaxy S24 se začne prodávat už 31. ledna, s tím, že předobjednávky startují 17. a jako vždycky ani tentokrát nechybějí různý slevový akcičky. V první řadě je tady možnost koupit větší paměťovou za nižší, to když si telefon předobjednáte do 30. ledna, a stejně tak je tady i možnost toho výkupu, čili možnosti výměny starého telefonu za nový, a k tomu tam je taky nějaká slevička, nějaký peníze navíc, to platí do 29.1. Tohle by bylo k nové řadě Samsungu snad úplně všechno, já doufám, že jsem na nic zásadního nezapomněl, ale přijde mi, že ne. Napište mi do komentářů, jaký dojem to na vás udělalo, na co se nejvíc těšíte, zdali o těchto telefonech přemýšlíte, nebo jestli jsem vás třeba nepřesvědčil. Tady třeba jenom zůstanete dále u svý S23, nebo já nevím, co máte za telefon, a rozhodně se můžete těšit na recenzi. Určitě mám v plánu otestovat Ultru a zaujala mě právě i ta základní kompaktní varianta, a stejně tak se samozřejmě dočkáte i srovnávacího fototestu s iPhonem a jinou fotoelitou. Ale pro tohleto video jako takový už by to ode mě mělo být asi úplně všechno. Takže já moc krát děkuju, že jste koukali, ale teďka už to vypněte, ať nebolí vás hlava. Teda hlova. Mějte se fanfárově, čus.